si provi. Franco! Franco! Je to dost půvabné oblečení pro tak významnou příležitost, co říkáš? No. A na druhou? Moje paní. Pan tajemník Giacometti. Nebudeme zdržovat, jistě se chcete rozloučit. No, proč s tím dělají takové tajnosti, žádní fotografové? No. Co to máš na sobě? To je... Proč o tobě nepíšou v novinách? Je to riskantní, to víš, co kdyby... A ty se těšíš? Ano, mám k Praze vztah. Uvidím tatínka. Kde pak ho mám? Počkej. Tady, podívej, tatínek. Moment. To si dám sebou. Prosím. Ať vidím, že myslíš taky na mě. A, tak pa. No. Pa, pa. No. Pa, pa.